Vážení občané města, vážení hosté a vážení zájemci o informace o městě Děčín. Jistě víte, že město Děčín leží v Labském kaňonu, sevřené vlastně skalisky, a že je vlastně velmi obtížné v Děčíně najít nějaké rovné plochy, které by bylo případně možné využít na výstavbu nejenom průmyslových hal a objektů. V případě města Děčín je situace ještě komplikována tím, že město je prakticky rozděleno mezi dvě chráněné krajinné oblasti, mezi chráněnou krajinou oblast Labské pískovce a chráněnou krajinou oblast České středohoří. Je protnuto řekami, Ploučnicí, Jílovským potokem a hlavně řekou Labe. A samozřejmě je protnuto celou řadou staveb dopravní infrastruktury. Byli jsme osloveni před zhruba 6 lety jako vedení města zdejšími zaměstnavateli, zda bychom nemohli udělat něco pro to, aby se měli kam rozvíjet v případě, že jejich vlastně zahraniční vlastníci by potřebovali vyřešit zvýšení kapacity výroby a podobně. Bohužel s ohledem na to, co jsem řekl v úvodu, v Děčíně není příliš možností, kde průmyslovou výstavbu realizovat. Po jednání s Ministerstvem průmyslu a obchodu bylo v podstatě doporučeno, abychom se orientovali na případné brownfieldy, to znamená nevyužité průmyslové areály, které v Děčíně jsou vybavené nebo vystavěné. Případně abychom využívali nějaké předimenzované infrastruktury jiné, která už ve městě existuje. Byli jsme navíc ve správnou dobu na správném místě, kdy jsme se dověděli, že se chystá revitalizace pravobřežní železnice, to znamená trati od Lise nad Labem po Střekovské straně přes nádraží Děčín východ do Dolního Žlebu. A napadlo nás, že by bylo možná dobrou příležitostí využít tuto revitalizaci k tomu, aby se zredukovala ta naddimenzovaná plocha východního nádraží, toho kolejiště východního nádraží. A napadlo nás, že by to mohlo být cesta, jak se dostat k plochám pro průmyslovou výrobu. Ta zóna na východním nádraží se stává ze spousty kolejí, mezi kterými jsou vlastně obtížně využitelné prostory. A samozřejmě, že součástí tohoto areálu je i nevyužívaná a chátrající památkově chráněná výpravní budova toho nádraží Děčín východ. Veškerá doprava osobní je převedena do té druhé části nádraží Děčín východ, která je za ulicí 17. listopadu. Tady to nádraží Děčín východ, to nákladní, o kterém je řeč, tak tam probíhá prakticky doprava do Spolkové republiky Německo a naopak ze Spolkové republiky do českého vnitrozemí právě přes to kolejiště východního nádraží. Když jsme byli na jednání s vlastníkem tohoto velmi v podstatě cenného a luxusně dimenzovaného prostoru, čímž jsou České dráhy, tak jsme se domlouvali na tom, zda by nestálo za to udělat něco s tím kolejištěm. České dráhy a Správa železniční a dopravní cesty na to slyšela. Podařilo se nám podepsat dvě memoranda o využití toho budoucího případně uvolňovaného prostoru. První memorandum se týká využití té výpravní budovy.
o jejichž prostory měl zájem děčínské pracoviště Českého vysokého učení technického, fakulty dopravní, že by využilo tyhle ty prostory jako vysokoškolský kampus. To znamená počínaje ubytováním a stravováním studentů přes prostory výuky, laboratoře a výzkumná pracoviště. Připadalo nám to logické, protože tato záležitost vlastně by probíhala přímo na nádraží s výhledem na tu dopravní infrastrukturu, která tam bude zachována. Toto memorandum podepsalo jak ČVUT, tak město Děčín, tak Ústecký kraj, ale také Správa železniční a dopravní cesty a České dráhy. Druhé memorandum, které bylo podepsáno zhruba rok poté, se týkalo potenciálního využití těch uvolňovaných ploch po tom rozsáhlém kolejišti. Signatáři byli ti samí a měli jsme samozřejmě zájem, zejména proto, abychom získali rozvojovou zónu pro město Děčín. Čili tento prostor je plánován tak, že uprostřed toho prostoru, zhruba uprostřed, budou dva prameny kolejí, to znamená, bude tam 14 kolejí dopravních. V té části průmyslové zóny, která přilehá k Benešovské ulici, by měla být průmyslová výroba. A v té části, která přilehá k ulici 17. listopadu, by právě měla být zóna smíšená, kde by vedle toho kampusu Českého vysokého učení technického, jeho zázemí a dalších věcí měly být využití směrem například k obchodu, ke vzdělání, ke kultuře a tak dále. A samozřejmě může tam být i nerušící drobná výroba. Toto území je rozsáhlé, když se porovná s ostatními částmi Děčína, tak ono je stejně velké téměř jako je centrum Děčína 1. Takže v podstatě je v dosahu veškeré dopravy. Staví tam městská hromadná doprava, jsou tam i parkovací možnosti, ale samozřejmě všechno to, jak by ta rozvojová zóna měla být koncipována, jak by měla fungovat a jak by měla vrůst do děčínského života, řeší studie využitelnosti území této rozvojové zóny Děčín východní nádraží, kterou město zadalo za laskavého přispění dotačního programu Restart. A já bych dal teď slovo autorovi nebo zástupci autorů této zpracované studii panu inženýru Miškovskému. Já bych teď pokračoval v představení výsledků studie. Studie byla zpracovávána v letech 2020 až 2021 a na její tvorbě se podílela společnost SPF Group, jejímž jsem zástupcem, a dále Studio 8. Měli jsme k dispozici také několik externích spolupracovníků, čili autorský kolektiv zahrnoval urbanisty, geografy, ekonomy, dopravní inženýry a další specializace. Nositelem té studie je statutární město Děčín. Výstupy studie jsou k dispozici na webových stránkách města a jak už bylo předesláno, studie byla zpracována s podporou Ministerstva pro místní rozvoj na základě vládního usnesení a vládního programu Restart. Členění studie odpovídá požadavkům ministerstva, které zpracování studie podpořilo, tudíž jsme se snažili toto požadované členění dodržet a zpracovat postupně 5 kapitol. První kapitola hodnotí současný stav toho území, ať už z hlediska jeho fyzicko-geografických podmínek a předpokladů,
tak z hlediska sociálně ekonomických záležitostí a také z hlediska jeho technického stavu i některých legislativních omezení. Provedli jsme dále průzkum mezi významnými aktéry, mezi které řadíme především zmíněné účastníky memorand, to znamená ČVUT, Správu železnic, České dráhy, město Děčín, Ústecký kraj, ale také další subjekty, včetně místních firem. Po souhrnném zhodnocení a shrnutí hlavních analytických nálezů jsme vytvořili návrhovou část. Ta obsahuje jednak urbanistický návrh, to znamená návrh toho, jak by to území mělo být využité a jak by se mělo členit, jaká by měla být jeho urbanistická struktura, ale zahrnuje také návrh finančního pokrytí toho celého záměru transformace zóny Děčín Východ a rovněž jsme se pokusili promyslet předpokládanou etapizaci, postup prací, definovat odpovědné subjekty, které bude třeba do toho procesu transformace zóny zahrnout a rovněž jsme zpracovali určitý výhled směrem k okolnímu území, protože zóna není izolovaný ostrov, ale snažili jsme se, aby ten náš návrh vlastně respektoval okolní celky v rámci města Děčína. Na této mapě je vidět zájmové území. Jak už bylo řečeno, je to poměrně rozsáhlá plocha. Dneska z velké části kolejiště a s tím, jak to kolejiště bude prostorově redukované, vznikají po obou stranách kolejiště pásy, které je možné využít pro jiné funkce. Na této mapě je potom zóna znázorněna ve větší míře podrobnosti. Je to vlastně zóna, která je sevřena mezi dvěma ulicemi, a to ulicí 17. listopadu a ulicí Benešovskou. Jaká hlavní východiska jsme si my jako autoři studie předsevzali? Pro nás tedy to zájmové území představuje určitou urbanistickou bariéru v podobě toho, že tedy jednak vlastně znesnadňuje průchod, průstup tím územím Děčína na pravém břehu Labe a současně se jedná o území výrazně podvyužité. Jak bylo už řečeno, v Děčíně je přitom nedostatek rozvojových ploch pro výrobní funkci i pro další funkce, tudíž to území představuje poměrně strategický kapitál, který je možné přetvořit na nějaké rozumné využití. Dalším východiskem, které vlastně tu studii výrazně ovlivňovalo, byla skutečnost, že Správa železnic plánuje zmíněnou rekonstrukci kolejiště v letech 2025 až 2027 a v jejím rámci tedy uvolní ty nadbytečné plochy, které dneska tvoří okrajové části kolejiště. Děčín přitom může v příštích letech využít široké dotační možnosti, ať už se jedná o nově vytvořený fond spravedlivé transformace, využitelný vlastně pro někdejší kraje s ekonomikou založenou na těžbě uhlí, tak potom některé dotační nástroje národní, především spravované ministerstvem průmyslu a obchodu a agenturou CzechInvest. Tato východiska nás přivedla k tomu, jak vlastně to území chceme definovat. My ho chceme definovat jako městskou strukturu, která pokud možno bude intenzifikovat městské funkce a nechceme nebo nechtěli jsme primárně provádět jakousi sanaci brownfieldu, ale naopak ambiciozněji tvořit městskou čtvrť nebo dotvořit město. Náš návrh podporuje formování existujících rozvojových os, ať už je to osa
Masarykovo náměstí, ulice 17. listopadu, nebo osa Benešovské a rovněž také osy vodních toků. To znamená jak Ploučnice, která je mimo řešené území, tak dneska převážně zatrubněného Folknářského potoka, procházejícího napříč zájmovým územím. Náš návrh rovněž usiluje o ochranu a rozvoj hodnot území a snažili jsme se respektovat alespoň symbolicky jeho historický vývoj a jeho minulé funkční využití. Protože se jedná o rozsáhlé území, je podle nás podstatné, aby součástí toho návrhu bylo vytvoření lokálního centra v oblasti výpravních budov horního i dolního nádraží a abychom zajistili v rámci takto rozsáhlého území lepší jeho prostupnost pro pěší, cyklisty, veřejnou dopravu i motoristy. Náš návrh tedy celkem logicky člení řešené území do tří funkčních celků. Prvním z nich je budoucí kolejiště s redukovanou šířkou a toto kolejiště od sebe fyzicky odděluje ty zbývající dva celky. Na severu a severovýchodě je to celek, kde navrhujeme menší, spíše nerušící průmyslové provozy a směrem k východu potom částečně, nebo provozy částečně rušícího charakteru, to znamená třeba objekty teplárenství nebo zařízení pro energetické využití odpadů. Naopak v tom třetím celku, který zahrnuje jižní a jihozápadní okraj zájmového území, navrhujeme polyfunkční smíšené využití a vytvoření lokálního centra, které v sobě bude zahrnovat občanskou vybavenost, aktivity výzkumu a vývoje, vzdělávání, kultury, případně také maloobchod či v omezené míře bydlení. Náš návrh je rozdělen podle zón, objektů a etap a následující nákresy ukazují, jak tedy ten náš návrh vypadá. Na tomto obrázku je vidět už to kolejiště ve zredukované podobě a severně, severovýchodně od něj je ta zóna, kde navrhujeme převážně nerušící průmyslovou činnost, to jsou především ty zóny A, B. A směrem k zóně C potom i případná zařízení na energetické využití odpadů nebo zařízení v oblasti teplárenství. Celek D, to už je tedy naopak na druhé straně toho budoucího zúženého kolejiště, celek D představuje možnost vytvoření dopravního polygonu pro výzkumné účely dopravní fakulty ČVUT. A celky E a F jsou potom tou zmíněnou smíšenou zónou, kde předpokládáme aktivity především v oblasti vědy, výzkumu, kultury, obchodu. Na tomto obrázku je provedena taková orientační 3D vizualizace. Není možné samozřejmě ty výšky těch budov brát zcela závazně. Je to takový návrh, jak by to mohlo vypadat. Takže je to vlastně pohled jakoby z jeho západu od mostu přes Labe. Takže v pravé dolní části je ta smíšená zóna a vzadu v té jakoby více levé části jsou potom naznačeny bloky v té výrobní části zóny. Pro ten postup při transformaci území bude nezbytné, aby sledoval nějakou logickou posloupnost, proto jsme navrhli celkem 18 stavebních částí, které jsou sloučeny do několika etap. Důležité je, že u výpravní budovy nádraží, to je vlastně historická budova, která je památkově chráněna, tak je ta její rekonstrukce odvislá od budoucího využití. A základním vstupem, který je nezbytný pro to, aby bylo možné celý projekt realizovat, je
právě ta rekonstrukce kolejiště, protože část těch zón nám vlastně, které chceme transformovat, nám vlastně zasahuje do stávajícího kolejiště, čili dokud to kolejiště nebude zúžené, tak vlastně nebude možné ten projekt v celém rozsahu realizovat. Zde je naznačena etapizace projektu. Jako první se domníváme, že je vhodné začít právě tou historickou nádražní budovou a okolním prostorem, to jsou ty světlé celky označené C1 a C2. A jak nám to postupně tmavne, dostáváme se do dalších etap, to znamená do časově vzdálenější budoucnosti. Po historické nádražní budově tudíž by měly následovat ty části území na severu a severovýchodě, čili ty výrobní celky, výrobní zóny, přičemž nejdřív bude možné zrealizovat ty, do nichž nezasahuje to stávající kolejiště, čili ty celky C5, C6, C7 je možné provést vlastně ještě předtím, než to kolejiště bude zúženo. Naopak jako poslední se domníváme, že bude vhodné realizovat tu smíšenou zónu v okolí historické nádražní budovy. To jsou ty nejtmavší části označené C16 až C18. Toto schéma ilustruje naši představu, jak by se mělo postupovat. Takže těmi úvodními kroky jsou výkupy pozemků mimo kolejiště a pořízení změny územního plánu, tak aby územní plán odpovídal tomu, co pro zónu navrhujeme. No a poté bude možné postupně začít s transformací těch jednotlivých celků a předpokládáme, že po transformaci prvních částí zóny určených pro výrobu umožní jejich prodej investorům transformaci dalších funkčních celků, že tedy tyto finanční prostředky bude možné potom vlastně několikrát využít a bude možné tedy postupně tu zónu transformovat celou. Zde je orientační nákres, jak by mohla vypadat historická nádražní budova a její využití. Tady zase je to návrh, který je nějakou prvotní naší představou a ty jednotlivé proporce funkcí můžou být nakonec třeba i výrazně odlišné a náš návrh nebo takové naše možné využití zahrnuje v levé části budovy prostory dopravní fakulty, čili vlastně prostory pro vzdělávání, výzkum, vývoj, včetně případné malé studentské koleje. Centrální část potom by měla sloužit jako víceúčelový sál pro řádově stovky osob. A v pravé části potom se domníváme, že by bylo vhodné umístit provozy typu restaurací, kaváren, menších kanceláří a případně i dalšího menšího víceúčelového sálu. V případě transformace budovy je možné postupovat buď v celku nebo po částech. To první řešení umožňuje na jednu stranu rychlou transformaci, rychlou přestavbu celé té budovy. Na druhou stranu v sobě skrývá riziko v podobě toho, že nemusí být v následujících letech okamžitě dostatek poptávky po využití jednotlivých částí budovy budoucími nájemci. Takže se tady nabízí druhá varianta realizace po částech, což by tedy znamenalo, že ta transformace budovy potrvá další dobu. Na druhou stranu pravděpodobně to využití bude možné v zápětí po dokončení každé jednotlivé části budovy. To je z mé strany vše a já děkuji za pozornost a věřím, že se v příštích letech rozběhne dle studie samotná transformace zóny nádraží Děčín Východ.